Dobrý večer, máme za sebou nadprůměrně teplou první polovinu října. Dnešek nebyl výjimkou, třeba v Plzni se nízká oblačnost rozpustila a odpoledne tam bylo i 19 stupňů Celsia. A jak to bude dál? Tady bude dlouhodobý výhled Českého hydrometeorologického ústavu. Teploty zůstanou zřejmě nadprůměrným, ale to už je pro těch následujících 30 dní jen něco málo kolem 5 stupňů Celsia nebo nad 5 stupni. Takže vlastně z pohledu dnešního dne se bude dál ochlazovat. Nejstudenější bude zřejmě začátek listopadu. A déšť, ten by měl být v následujících 30 dnech v normě. Nejsušší se zatím jeví závěr října. I dneska byly teploty nadprůměrné, v 15 hodin na stanici neuměteli, jen půl stupně chybělo ke 20 stupňům Celsia. Obecně nejteplejší kromě středních a severních Čech byla taky jižní Morava. Leckde to ale slunce mělo docela těžké. V Praze mu ráno bránila mlha. Objevila se asi na 4 hodiny, těsně po východu slunce. Rozdíl mezi minimální a maximální teplotou byl právě 10 stupňů. Odpoledne bylo kolem 18. A podobnou proměnu zažili taky na mnoha místech Vysočiny. Ranní mlhy a nízká oblačnost se předpolednem rozplynuly. A obloha připomínala spíš jaro anebo léto. I o zítřejších teplotách budou rozhodovat, tak jak je to v říjnu typické mlhy a nízká oblačnost. Tam, kde vydrží déle, třeba na Vysočině, bude jen kolem 15 stupňů Celsia. Naopak při sluníčku i víc než 20. A zatímco na většině místo zítra moc foukat nebude, jinak to bude na severní Moravě a ve Slezsku. Tam bude vítr čerstvý v průměru 3 až 7 metrů za sekundu. Nárazy na horách na severu i kolem 15 metrů za sekundu, případně 20. Větrné a deštivé počasí komplikovalo především dopravu v Dánsku na Jutském poloostrově. Za 24 hodin napadlo na stanici Lendum přes 100 mm a to je říjnový rekord. Sledujeme taky hurikán Gonzalo. V noci na dnešek přešel přes Bermudy a směřuje Atlantikem dál k severu až severozápadu. Nárazy větru přesahovaly i 150 km v hodině. Už včera jsme říkali, že dojde až k západním břehům Evropy. Dneska je jasné navíc to, že bude mít vliv i na počasí u nás. Modely totiž spočítali, že se v podobě hluboké tlakové níže dostane až do západní Evropy. V úterý bude nad britské ostrovy a ve středu se dostane do Francie a Německa. Kvůli němu tam čekají nárazy větru i kolem 25 metrů za sekundu. Ve středu zřejmě kvůli němu zesílí taky vítr u nás. A tak se k nám kvůli němu dostane velmi studený vzduch. Nejvyšší teploty ve středu budou zřejmě jen kolem 10 stupňů Celsia. No a teď už vaše snímky. Tohle to není aktuální obrázek, je přesně 5 let starý a takhle to právě před 5 lety vypadalo s čerstvou sněhovou pokrývkou, která se u nás objevila. Teď je to počasí ale úplně jiné. Po ránu jsme měli mlhy a nízkou oblačnost a ze Šumavy taky vynikající dohlednosti, takže bylo vidět v podstatě až do Alp. No a jak se ta situace vyvíjela v průběhu dnešního dne, to budou ty následující obrázky. Vlhkost vyčarovala i jednu mlžnou duhu a také paprsky, které se právě kombinovaly na té velké vlhkosti vzduchu. Tady už se díváte ale na to, co se odehrává vlastně nad Evropou. Sledujeme především frontální rozhraní. Tohleto to se bude posouvat dál směrem na východ a v průběhu pondělního dne by mělo přecházet přes Česko dál směrem na východ. Do té doby se k nám bude dostávat ještě velmi teplý vzduch, ale po přechodu té fronty se velmi citelně ochladí. Biozátěž pro zítřek na dvojce, no a teploty po ránu 9 až 5 stupňů Celsia, začnou se tvořit opět mlhy a taky nízká oblačnost. Zítra odpoledne by se hlavně v Čechách měly rozpouštět. Někde ale vydrží déle a tam budou teploty jen okolo 15-16 stupňů Celsia. V pondělí potom čekejme výrazné přibývání oblačnosti s deštěm a přeháňkami. Teploty budou na severozápadě už jen kolem 15 stupňů, ale na jihovýchodě se dostanou ještě až k 21 stupňům Celsia. Po ránu 15 až 11. No a v úterý hodně proměnlivá oblačnost s deštěm, přeháňkami a ve středu by se ojediněle mohly objevit i bouřky. Všimněte si znovu teplot 12 až 16 stupňů Celsia budou maxima v úterý. Ve středu pak čekejme teploty mezi 8 až 12 stupňů Celsia. Pak se bude oteplovat jen velmi pozvolna, ale oblačnosti by alespoň přechodně mělo ubývat a přeháňky by měly být záležitostí jen výjimečnou. Pro zítřek se ale rozhodně deště obávat nemusíme. Odpolední teploty při slunci budou vystupovat až k 21 stupňům Celsia. Tolik počasí teď už události.